I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 21 českým. A já tady mám nějaký houby ze začátku. A uvidím, jak se nám to tady bude vyvíjet a pak možná ještě něco, když tak přibude s mýma houbama. Jinak, mám tady cech, jmenuje se Pain Gain, jak můžete vidět, tak bonusy máme poměrně hodně slušný na to, že jsme tady asi jenom tři houbaři, možná čtyři houbaři, víc určitě ne. A pokud byste měli zájem o tady ten cech, nebo prostě o vstup do tady toho cechu, tak mi napište mi prostě normálně poštu, ale vstupní poplatek je takových 25 houbiček, protože musíme se tak, potom taky musíme udělat nějaký prostě bonusy za houby a asi nám tady nikdo moc houby nedá. Takže vstupní poplatek 25 hub. A pokud s tím souhlasíte, tak mi samozřejmě napište zprávu, ano, souhlasím s tím a chci do cechu. A já vás samozřejmě hrozně rád přijmu. Tak, ještě než začneme, tak můžete vidět, tak já nemám žádný podzemka. Já si tady budu asi šetřit. A kam vlastně mi padají klíče, tak padají všechny do cechu, protože jak můžete vidět, tak mám darováno 1200 goldů. A je to z toho, že prodám všechny klíče a goldy, který dostanu z prodaných klíčů, tak je dám hnedka do cechu. Je to poměrně taková docela dobrá taktika na bonusy, protože určitě se mi to vyplatí i celému mému cechu. A tady jsme už na S6 turecký, kde teda... Jo, taky mám svůj cech a určitě se nebojte mi napsat. Jo, máme taky docela dobrý bonusy, 32%, a tady do toho cechu vás nechci žádný houby samozřejmě. Jenom chci, abyste byli aktivní a prostě já vás časem pozvu, sice zatím to ještě není místo, ale ono se časem samozřejmě udělá. Třeba za 2 dny už tady budeme mít spoustu místa a budu vás moc všechny pozvat. Tak a ještě jedna novinka, začal jsem zase znovu hrát Soccer Star, jak můžete vidět, tak nějaký hvězdy tady taky mám, 209 zrovna, takže uvidíme, jak to tady půjde, možná, že tady nepřestanu hrát ještě nějakou dobu, ale prostě uvidíme, jak to tady bude taky v tom Soccer Staru, protože samozřejmě Soccer Star není taková zabava jako Shakes and Fidget, ale třeba mě to zase chytne ta hra a budu to chtít hrát, že jo. Takže asi se půjdeme podívat na, protože tady na světě španělským, na 11. španělským, menu, aha, tomu určitě budu rozumět, tady tomu. Mám takovou hlídku a vlastně já pojedu toho až večer, protože si chci ještě udělat album, mám album 40,35%. Nejvyšší na serveru, což je super fajn. Včera na konci dne jsem měl vlastně o jeden level víc. Přesně o jeden level víc než ten druhý nejlepší hráč. A podzemek jsme měli stejně, takže to album opravdu dělá divy. To byste se docela divili. Co to dokáže? Aha, za chvíli tady budeme mít dokonce ještě další 2%. Takže já si to pojedu opravdu hodně na vysokých bonusech, což jsem rád. Tak ať pořádně hlavně naučím ty Španěly, jak se ta hra hraje, že jo. Top 1 samozřejmě, pokusím se. Tady jsme na světě 17 a já si tady použiju Elite, který jsem si dneska koupil a ještě si tady koupím na obratnost. A můžeme tady jít hodit něco do cechu, do vecka. A proč to nejde? Jo, už to tam je. Nějaký lagy? Ne, dobrý, pohoda. Tak, něco do vecka hodíme. 75 výdrž. Tak, máme 100. A půjdeme na podzemko. Jinak ještě si možná někteří z vás říkáte, kam mi zmizlo těch 1500 hub tady, tak jakoby 200 jsem dal do cechu a zbytek, tak nějak nevím, no, tak nějak za podzemka, za nový věci, za album teda hodně padlo.
Tak různě no. Taky se docela divím, jak mi to mohlo tak jakoby rychle strašně prostě zmizet ty houby, že jo, ale co nedělám no. Eleonora, tak pojď. Oh, dobře, ještě aby ne. Tady do... Tady, taky můžeme je hodit něco do vecka, pojď, sakra. Dělej, vstoupej. Tak, za chvilku splochujem, už jenom pár dní, podzemko. Tak, Ben Ubrtovec, ne, zkusíme radši věž. Tam máme větší šancu. Výdrž štěstí, obratnost, ty mi asi k ničemu, výdrž štěstí 6 z 11 taky. Ale určitě tady můžeme zvýšit i ty. A magický Marek ani nemá toho, jo, chudák. Chudák, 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 výdrž obratnost, tak, takhle. A teda ještě můžeme si něco asi novýho. Tak, něco tady koupíme, můžeme zkusit, jestli nám to nehodí něco hajzl. Jestli nám to nějak hezky neobmění. Tak, čarobchod. Síla výdrž, to se myslím asi bude hodit. Síla, a super, ještě lektvárek na výdrž. Síla 616. Mám tady sílu, takže zkusíme vyměnit. Výdrž, síla, ok, fajn. Výdrž 621, to mám lepší, to mám na sílu. 620, tak tady snad padne kouzelník. Ok, můžeme to jít zkusit. Tak, pojďte, vecko. No, takže jedna věc, obratnost, výdrž, nic moc. Ou, tak aspoň, že ta výdrž. A tady, výdrž taky. Prstínek, inteligence, super. Dosa se na ní zadařilo. Fajn, prstínek. Výdrž. Výdrž a... Ne, tak takhle ne. Obratnost, výdrž, asi je mi k ničemu. Tak. Koupíme si tady elík ještě teda. Koukneme se potom malé, jestli tam něco nemáme. Sílu. Tak jo. Mám tady na varovi něco. Štěstí, tak fajn, to se hodí. A když to změním, tak mi padne co? Co? Ta, nic. Už je to tam, aha. Ok, tak nevadí, jdeme zkusit věž, ale ještě předtím bych si tady mohl naklikat pár statů na obratnost. Tak, bude to rychlý, protože mi to stojí už jedna ta věc 6 milionů, jestli to ještě dobře, asi jo. Takže dělám ještě pár kliků na výdrž, mám co největší. Ale bohužel teda nemám už okřídlený lektvar, tak trošku došel. Ou, teď jsem nějak kliknul vedle, ještě naštěstí teda něco. Tak, nemáme teď náhodou okřídlený, nebo no, ne, nemáme, fajn. Aha, jdeme zkusit tu věž. Tak, malá mořská víla. Aha, on je to ten průzkumník, ok, fajn. Tak se ukáž, průzkumnice, sakra. Jasný. Ale jo, tak skoro jsem ho dal, no. Moc nechybělo. My koukám tak tady na Soccer Staru, máme nějaký ten pěkný dokončený úkol. Jsem tady třetí, já jsem třetí, ou, ty vole. Jsem začal bodem později a stejně jsem třetí. Ou, dobře já, dobře já. Samozřejmě, jestli byste chtěli taky, abych takhle občas do šejkovýho videa dál takhle Soccer Star, jsem tam třeba jednu minutku věnoval Soccer Staru. Tak mi určitě to napište do komentáře, já vám určitě rád vyhovím. Tak, doufám, že tady šetříme asi tady na to, ale bojím se toho zvednout, ještě mě vyhoděj. Takže já to radši nechám asi. Tak, super, fajn. Spůdka, dokončená. Škoda, že tam není klíč, bychom zase byli o pár bonusů lepší. Ale já tady stejně hodím zlato do cechu, protože tak co s ním, že jo? A gold, že bych vylepšil... Asi jo, ok. Přepíšu si rovnou bonusy tady na nástěnce, 14% máme. A můžu se podívat rovnou na svět 20, kde jsem teda tykom přes zkušenostní víkend, teda vlastně za dnešek, jsem udělal 3 levely, což je docela velký úspěch. Vůbec nechápu, jak se mi to vlastně povedlo. To je docela hodně pěkný, mrdze. Aner, zautočit na Anera. Ok, tak se ukáž. Oh, jeden kritik. Oh, dobře, kritik. Nice. Pojď ještě jeden. Škoda. Sakra. Nevadí. Kousek chyběl. Kousíček.
A my bychom se vlastně mohli podívat, jestli tady nemám nějaký album, že bych ho doplnil trošku. Album pomocník, ale na českým. Co za? S21, album pomocník. Kde to máme? Tady, jo, vlastně, jasně, ještě si tam musím dát S20, tak. Request, strávat zavřít. Vyhodnotit mé album, ale na S20. Tak, takhle. Cennosti. Chybějí nám nějaký cennosti. Tři nám chybějí, OK, fajn. Kdo má? Nikdo. Nikdo. Mark Stone, Demonis, OK, tak ty nedám. Vara. Co nám chybí u Vara? Tady, super, Imhotep. Tak, to si určitě doděláme tady. Takže dobrý, už mám dobrý 1%, že jo? Takže to je jedna věc. Tady to rozměl. Toho bych ale nedal, to už jsem zkoušel minule. Nějak minulej týden to měl už taky. OK, a zbytek taky roz, ale toho XNs už má dokonce tu, jo. Dobře on, Atraxas. Akorát, že na to já asi nemám. Ty bych nedal. Jo, jasný. Můžeme zkusit XNC, Encorka, ale ne, asi on ji stejně už nemá. A Traxas, to je 205. A toho bych nedal, fajn. A zkusit ho, asi radši ani nebudem zkusit, no, můžeme zkusit. Pojď, ano, hele, když mu dám kritiky a nedostanu, pojď kritika, ne, škoda, pojď kritik, kritik, jej, škoda, nevadí, fajn, skoro jsem ho dal. To se taky počítá. Nic, XNs. Nic, fajn, nevadí. Demonis. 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 Demonis to nějak školí tady. Mark Stone. A vlastně Demonis je takový kvistík. Takže to je jasný, že jo. Ten si tady pojede trošku bomby. Tak, spůdka už nemůžeme, ale můžeme zkusit podzemkou, můžeme zkusit, anebo pana Koláčka, haha. Můžeme zkusit pana Koláčka, to je fajnový. Takhle. Můžeme vylepšit asi, co? Koho mám nejlepšího, Berta. Tak, vylepšíme Berta. Takhle, pořádně ho vylepšíme. Ať dáme pana Koláčka, historicky první věž. Toto bude, pokud ji teda zdolám, což pochybuju. Kaš, tak pojď, pane Koláčku. Udělej mi radost a padni. Aha, už nám zlaťáky. Tak pojď, pan Koláček! Aha. A teď já. Kaš. Sakra. Tak tohle nevypadá moc nadějně. Když teď se to trošku zvedlo. Jo, tak toho ještě nedáme, fajn. Můžeme zkusit tady párkrát šílenýho žongléra, třeba ještě čtyři. Škoda, kousíček, jo! Je tam, fajn, super, je dole. Šílený žonglér je zdolán, haha. Siamská dvojčata. Hezký kritik jsem dostal. Kousíček, možná, že by padly, hele, No, těm nechávám, těm moc nechávám, 363. Ještě bych mohl třeba tady dostat nějaké lepší věci a mohli bychom ho sundat. Co je na to? Jestli tady už nemáme moc času, 13 minut, ok, ještě chvíli máme. 397, krásně, hej. Když já na to asi pak nebudu mít ani goldy, co? Tak to je špatný, že jsi mi dal všechny těm debilním průzkumníkům. 388, 106, a já na ní nemám. To je 164 tisíc a já mám 150, tak to uděláme takhle a takhle. A teďkon už bys, jo, dobrý, tak to už mám. A zbraň teda, já nebudu ani protáček, protože by jsem taky nemusel na tu zbraň mít. A já bych na ní určitě neměl a byl bych pak ještě naštvaný. Tak pojď. Škoda. Pojď kousíček, pojď. Pojď bro, no tak. Hej, škoda. Kaš, dej mu kritik, pořádnej kritik, ne? Fajn. Ještě kritik mu dej, nedáš? Jak to? Kritika mu dej, no tak bro. Pojď. Pojď kritik.
Jak to, že máš vždycky úvodní ránu, to není fér, až teď mám já. A navíc mi... Takže když já mám úvodní ránu, tak mi dá hnedka kritika, fajn. Pojď kritik, ne, pojď kritika! Škoda. Pojď kritik. Jo, pojď, ne, ne, kousíček. To kdybych, musím si asi trošku zvednout výdrž, no. Jak to tak vypadá. Jo. OK, dneska už to necháme. Sundáme ho asi zítra, nebo prostě někdy v příštím let's play. Až si nechám trošku víc goldu a vytočím si asi novou zbraň, protože ji mám asi trošku zastaralou. Kolik mají tady? 480 a já mám 850, jo vlastně. Dám je 200, oh, gratuluju. 828 a já mám 850, oh, dám je, trošku bys měla taky si vylepšit svoji zbraň. 108 podzemek a já mám 105 podzemek, sakra. To se mi moc nelíbí, rodík. Je tady někdo nějaký podobný kouzelník? 197 má 922. A nebo tady to je průzkumník zase, průzkumník. A tady 855. No, tak to mám asi trošku starou, ale OK. Dali jsme podzemko, ukázal jsem vám ostatní postavy, nový. Řekl jsem vám tu S21, takže to je pro dnešek všechno, já se s váma loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus!